Já jsme dorazili na místo, kdo vy se bali, tady to je za mnou náš hotel, kde uvidíte další video. Tak jo, mějte se hezky a díl 1, cesta do Itálie, do Rimini, Isolbri, je za náma. Těšte se na druhý díl, ahoj. Tak tady vidíme z našeho pokoje a tady máme takovou krásnou velkou za terasu. Jinak je to Hotel Riviera. Teď nevím, že vám to řeknu, až se vzpomenu. Takhle máme výhled. Tady vidíte na pláž. Teď se máte za ocí takhle. Tady máme náš pokoj s klimatizací a tady máme výhled takovej. Jinak jsme v předním patře. Teď jsem vám to nějak zaotří. Asi ne, jak vidím. Tak. A tam jakým směrem, jakým směrem vidět, protože omlačnost je kopec San Marino. A Miláče si dá vinětko. Tak tady máme takový malý pokoj v našem hotelu. Máme tady telefon, takhle. Máme tady smlouva. Tady máte rovnou takový výhled. Já počkám jako za hořcí. Výhledem na moře. A tady je výhled. Výhled na střechu. Tady máme terasku. Tady jsou taky šatny a jaká je koupelna, je taková koupelna malinká, ale jako stačí. Já je to takový útul. Tak jsme na terase, tady hotelu, po večeři. A tady máte takový výlet, co jsem vám točil. Trošku lepší. Tak. Tady máte krásný, no, takhle, takhle, také se vám to vyhostilo. Takhle. A teď vám ukážu tady gálce. Ale to moc není, protože to není kvalitní video. Tam by měl být vidět, jak to vidíte, trošku San Marino. Měl takový západ sluníčka tady. Jinak i do Itálie je s tím každý rok skoro do Rimini. A máme tady tuto terasu velkou. Což letos je to paráda. A my se budeme podívat na noční život. Tak. Tak tady máme hotelu takovouhle venkovní zahrádku. Českou, jako český hotel, Hotel Rosella. Jo. Takhle krásně. Tady máme
Jinak tady máme vlastně Veručickou našou, máme dvojku. Jinak tady máme zase Liguera, na zdraví. Vím, hokejskou je 3,50, protože jako český hotel, že jo, takže tak. A já vás provedu tady přízemím aspoň tak. Tady máme bar. Tady máme recepci. Tady máme výtah, bydlíme ve třetím patře. A já vás potom ještě natočím. Tak jdeme, tady máme schody, tady máme na hotelu obrázky. Krásný. Vždycky poznáte, který je jako obraz. Samozřejmě, jsou kompenáky. Tady máme jídelnu. Jinak vidíme, jak vítě při tím patře. Máme takovýhle křížky. Obraz z Benátek, krásněj. Jinak jsem vás tady provedl hotelem. Tady máme květinu. Tak se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, tak to poručuji cestovku KM Travel. A můžete tady být příští rok. Tak se mějte a snad se tady někdy potkáme. Ahoj! Ještě vám natočím takhle z terasy noční výhled. Muzika hraje, jak vidíte. Tak jako tady je osvětlení. Kousek od nás. Tam dole, tady máme vlastně zahrádku, co jste viděli. To je naše zahrádka. Úplně dole. Takhle tam je pláž, takhle noční. Jak tady vidíte. Tady jsme. Tady máte takhle ještě výhled. Tady máte takhle výhled. A tady máte měsíc. Půlka měsíce. A takhle. Tak jo. Jak jsem se s vámi loučil, tak ještě jednou arrivederci po italsky. Adios.